Dobrý den, pane Svátku. Vítáme vás. Lidé nevěří, že se na ně to štěstí může usmát. Bylo to milé překvapení, který jsem vůbec nečekal. Mohli ťuknout takhle. Děkuji. Gratulujeme. Já. A protože musíme také ukázat skutečně tu cifru, kterou předáváme, ono přece jenom sepsaný to je daný a vypadá to líp, tak já vám ukážu ještě předávám takový slavnostní šek a potom ty peníze skutečně převedeme. Takže ještě jednou gratuluju. Děkuji moc. Dobrý den. Dobrý den. Svátku, já vám představím ředitel společnosti Svátek. Moc se těší, Martin Slavík, dobrý den, dobrý den. Já vám chci srdečně popřát za naši společnost. Že musím taky všechno dobrý, poděkovat vám za věrnost jako zákazníka, ať vám ty peníze, ale taky zdraví dlouho slouží. No a tady jsme v našem zákaznickém centru, chodí sem denně desítky až stovky lidí. A co je pro nás důležité, že to zákazníci nemají daleko? No, to je výborný. Metrem se sem snadno dostat. Je to v centru města. Setkáváme se s lidmi, kteří nevěří, že hlavní cenu 3 miliony korun vůbec udělujeme. Nyní už tomu věříte? No samozřejmě ta naděje na to je statisticky dost malá, takže jsem v podstatě o ní neuvažoval, musím říct. Ale bral jsem v úvahu, že prostě objednávám knížky, já mám knížky rád, nebo prostě tiskoviny, nebo teda hudebniny a takové věci, které tam jsou v nabídce. No a krom toho, že to nedělám jenom pro sebe, ale pro širší rodinu, pro snachu, pro vnučky, pro syna. Prostě vždycky jsem někoho s tím podělil, no, co jsem objednal.